to je cesta. To je vlastně, si jistý, že to je správná cesta? Google Maps ukazuje, že když půjdeme tam, tak zkrátíme cestu. Ale ne, my jdeme na houby, ne, na proskoumavačku. Ale houby, jdeme tam. Ne, kámo, tam nejdu. Ty krása. Fuj, a jdeš první. Tak jo. Počkej, já jsem vybavený. Okay. No pojď. Já? Sám fakt nechce, ale už bylo to. Tohle, co to je? Já se tebou nějaký týpek složím. Dělej, tam je týpek složím. Co to je? Běž. Co to je? Kde to jsme? Hej, on je tam, dělej. Les. Pojď. Fuj, kde to jsme? Tady to slepý. Ne, vypadá, že tady není cesta. Co teď? No do... Ale zpátky nejdu. No tam je ten farér. Zpátky nejdu. Co to bylo? Ale co to je? Koukej. Co to je? No tak tam nejdu, kámo. Počkej. Fuj. No rozhodně zpátky nechci se vracet. No tam nejdu. Protože tam je ten blázen. Musíme tamhle. Ne. Fakt? Aha. Jdeš? Ne. Musíš. Kamínušky, papír? Tak jo. Kamínušky, papír, teď. Hezky. Ah, sakra. Tak vem baterku? Jo. Svít. Fuj, to je nechutný, ale. Hej, kámo, já nechci jít první. Máš světlo? Dobrý. Oh, to je hodně úzký. Co by tam bylo teďka dát? Co to tam dá dostat? To je cesta ven. Jo, co dělej? What? Tak to je úplně nechutný, kámo. Fuj. Slyšíš tam jsou nějaký zvuky? Cože? Co? To je on! Kam teď? Fuj, kde? A jo? No tak tam nejdem, kámo, to je odporný. Ale jiná cesta nejde. Jdem tam. Dobře, no. Wow. Ale co teď? Tady jsou raz, dva a tři cesty. Sakra. Tři cesty. Teď to ale kudy, že jo? Ve filmách vždycky všichni jdou doprava. Ale v hororech tam lidi umírají. Tak půjdeme doprostřed? Jo, jdem tam. Tak jo. A co teď? Doleva nebo doprava? Já nevím. Tak jdem sem. OK. Fuj. Tady je zima. Kámo, tady není cesta. Fuj. A co je tohle? No to nevím, to je plný pavučin. Ne. To je pavučina? Hm. Fuj. Co to je? Ale tady není cesta, musíme jinam. Jdem pryč. Jo. Fuj. Už tady nebude, ne, snad. To je on! Sakra, zdrej! Už ne, znovu ne. Fuj. Ne, kámo. Kámo, tady je další díra. Tak tam nejdu. Není cesty zpět. Tak jdem, jdeš ale první. Sedeš se? Pojď, dobrý. Hezky. Baťo, pojď to tam. Dělej. Kámo, my jsme už strašně daleko, musíme strašně hluboko. No, hej, já doufám, že... Tady jsou netopíři, dívej, netopíři všude. Vidíš tě? Vidíš je? Co teď? Je to slepý. Fuh, to je nechutný. Hustý, kámo. Co jo, no, samý tunely tady. Dívej, tam je další díra. No, doufám, že už jde ven, ale... To já taky. Jo, chci ven. Jdem. Dobrý. Co to je? Hele, něco mi to říká, dívej. Tunel smrti. Tunel smrti. Počkej, posvít tam. Já asi vím, kde jsme. Ne. To jsou ty první tunely. Však tady jsme se seznámili.
starým, jak jsme tady byli. Jo, jo, jo. Máš pravdu. Takže ty to tady znáš? A jo, ale vím východ aspoň. Dobře, tak, tak jdeme. Tady už to bude, tady je východ, dobrý. Fuj. Dveře. Jo, to jsou oni. Či, ale tady nebyly dveře. To asi... To je zavřený. To nás není, počkej, podrž to. Kameru? Tady předtím nebyly dveře. Sakra, to snad ne, ale tady ještě jeden východ, ale tady ten byl nejlepší. A kde? Martin, on je tam, zdrháme! On je všude, on je tam, on myslí za náma! Sakra, spadla mi baterka, já se musím schovat někde. Počkej, co to je? Tady se dá schovat. Já jsem se tady schoval, snad mě neuvidí. Ale tam je baterka, pan baterka, on jde sem. Sakra. Snad mě nevidí. Já musím pryč. Ale mám špatnu, já mám jenom čilovku, ona moc nesvítí. Právě jsem schovaný. Natáčím to na telefon, ale byl aspoň nějaký důkaz. Vůbec nevím, kde je Vova, vůbec nevím, kde je. Vova? Což to ty? Dobrý, to není. To není. Tady to znám, super, tady to znám. Jsem rychlý Vovu. Já to obejdu. No, já to obejdu. Sakra, kdy to jsem a kde je Martin? Co to je? Nějaká páska? Tak to sem rozhodně nejdu. Nějaký dveře? Co, Martin? Co tady děláš? Pojď, dělej, musíme zdrhat. Dělej, musíme zdrhat. Akorát já nevím, kudy mám jít. Já vím, počkej, tudy ne, tudy ne. Tudy musíme jít, tudy. Počkej. Tady je zákaz. Počkej, tam je zákaz. To nevadí, ale musíme jít tudy. Proč? Protože tam je ten jediný východ. Jsi si jistý? Jo, to je ten, jediný, to je ten druhej. Tak jo, tak jdeme. Tak jo. Fuj. Fakt, jsi si jistý, že jdeme správně? Jo, tohle je ono. Takhle to bude dlouhý chvilku. Pak tam bude ventilace a z té ventilace vylezem a jdem domů. Čekaj, počkej, počkej. Kamo, vypadáš, že je východ. Jo. Co tam děláš, dělej už. Vova, hlavně nekoukej na sebe. Co? Se jim bojíš? Jo! Však jsi Spider-Man. No, máš pravdu, ale já... Tak pojď pryč. Tam je taky divin. Fuj. Co? Fuj. To je obrovský. Já musím zdrhnout. Pojď. Fuj, odsaď pryč, tady to je hodně nech. Dobrý? Jo. Fuj, tady. Nechali, já se žerou. Zdrháme, Ričku. Jsme venku, konečně jsme venku. Dělej, běžíme sem. Konečně, já mám rád, jsme venku. Jo, zhali jsme to. Jo, domů. Ok, konečně jdeme domů. Každopádně, lidi, dejte odběr a like Martinovi. Popisku najdete Instagram. A my se s vámi musíme rozloučit, protože nás ještě čeká cesta domů. Podívejte se, tady byla to všude. Tak mějte se hezky, ahoj, čau. Čus.